Když se budeme bavit o těch Ačkách, které jsou po městě, to je výborný. Já bych vás pochválil za to, kdybyste tím obskládali tylovku, bylo tam napsáno, co tam vyroste ještě předtím, než ten úmysl bude. Stejně tak bych vás pochválil, kdyby tam byl odkaz na srovnávací studii těch dvou bazénů, kterou nemáte ani na webu města. Ale to, že tam někdo napíše, proč 25 a proč ne 50, je tady napsáno. Proč tam teda není, proč 50? Protože u té 50 píšete, bude dražší. No to by mě nenapadlo. Méně peněz na kulturní akce. Takže když budeme stavět stadion uprostřed sídliště na fotbal, bude dražší divadlo, méně opravených chodníků. Znamená to, že když dáme ty peníze do zimáku, protože se tam vymění sedačky, bude méně chodníků, vodní svět pro všechny generace. U té 50 vodní svět nebude. O tohle mi jde, o vyvážené informace. Pokud dáte na stůl tu studii, ať si občané přečtou a řeknou, ano, zdá se nám 50 je drahá, do toho bychom nešli, dáme 25. Fajn, to je dohoda těch občanů.